Ačkoliv se 20 let po jeho otevření stavební dělníci pustili do radikální přestavby budovy, která měla v reakci na požáry velkých divadel po celé Evropě zvýšit požární bezpečnost, nakonec potkal pražské i čáslavské divadlo podobný osud. Stejně jako Národní divadlo, i Dusíkovo totiž zachvátil zničující požár. Stalo se tak z nikdy neobjasněných příčin v roce 1923. Zprvu se zdálo, že se plameny podaří uhasit, ale když hasičům došla voda, oheň se rychle rozšířil pod střechu. Ta se zřítila a zakrátko z kulturního stánku zbyly jen 4 holé stěny. Po požáru bylo divadlo přestavěno v duchu pozdní secese a dodnes je nejen cenným architektonickým dokladem své doby, ale i příkladem angažovanosti čáslavských patriotů.